Ciao.
Bitva skončila. Obrana Trutnovských výšin se zhroutila. Knébl drží Jánský vrch. Wimpfenova brigáda obsadila Chmelnici. Grivičič stanul na Kacíři. Windischgrätzovi dragouni se spolu s pěšími jednotkami probili do Trutnova a město obsadili. K večeru se podařilo společným postupem 4 rakouských brigád zatlačit jednotky pruského prvního armádního do Úbského údolí a donutit je k nočnímu útěku zpět za hranice do východní pozice Prusku. Tento den, 27. červen 1866, skončil rakouským vítězstvím, jediným na severním bojišti. Oni podmaršálek Barol Gamblens stojí večer na Trutnovem. Kolem jásající pluky a pak ti, co již jásat nemohou. Krvavě vykoupené vítězství žádným způsobem nezlepšilo situaci severní rakouské armády v této podivné válce. Rakouský 10. armádní sbor přišel o 1104 mrtvých a 2507 raněných vojáků. Ustupující pruský první armádní sbor na bojišti zanechal 244 mrtvých a 1009 raněných. Na obou stranách byli nezvěstní a zajatí. Unavené rakouské vojsko odchází spát, aniž by kdokoliv tušil, že hned na zítří bude pod tlakem porážek v bitvě u Náchoda a Mnichova Hradiště nuceno ustoupit, zahájit ústup až k Hradci Králové, kde 3. července dojde k rozhodujícímu střetnutí celé války, které Rakousko prohraje.